Krásné dobré ráno, my máme tady slunečno na Valašsku, ale řeknu vám, že je tam větřík a teda je tam docela zima. Ten větřík už je studený, fakt jde poznat, že se nám blíží podzim, že už je skoro tady, už nám to klepe za dveřma přímo. A už prostě na sebe nabaluju ty vrstvy. Musím říct, že tak nějak se i těším na ten podzim, ne, že bych já miluju jaro, ale to je to moje nejoblíbenější období, opravdu mám ráda takové ty horka až hice. Já to mám prostě ráda. Nevím, jestli je to tím, že jsem takovou dobu žila v Irsku, kde jsem si prostě to teplo neužila, ale vždycky, co si pamatuju, tak jsem fakt měla ráda léto. Nikdy mě neobtěžovaly ty horka. Ale tento rok se těším na ten podzim, jak se začnou barvit listy, jak to vlastně přechází z léta na podzim. Tak si myslím, že třeba v Česku a tady v Evropě jakoby máme hrozné štěstí na to, že máme ty 4 roční období, protože je hrozně hezké vidět, jak se ta příroda mění a jak se postupně připravuje na tu zimu. Tím pádem i vy se tak nějak vnitřně, myslím, můžete jako připravit na to, že ano, tak ještě svítí sluníčko, ale už se začíná ochlazovat, už si musím dát mikinu a zase naopak, když přichází jaro nebo léto, tak ze sebe ty svršky sundáváme. A je to jako hrozně příjemné, no. Namísto toho, když jsem byla třeba v Irsku, tak tam jsem, víte sami, já jsem nikdy nevěděla, co si mám na sebe obléct, protože ráno jsem si na sebe dala tričko, vyšla jsem ven a za čtvrt hodiny už mi byla taková zima, když jsem u sebe neměla mikinu. Prostě tam se to období opravdu mění během dne, během hodiny, několikrát. Máte prostě pocit, že máte ty 4 roční období v jednom dni. Chystáme se do místního parku, kde má být nějaký den hudby nebo hudba v parku, tak nějak se to jmenuje. A v rámci toho tam mají být i třeba bubny pro děti na vyzkoušení. Má tam být jakoby občerstvení z naší přírody, tam bylo myslím napsané. Prostě takové odpoledne pro děti i pro jako mladistvé. No, mladistvé, nevím, jestli se za mladistvo můžu považovat já. Ale myslím si, že to je strašně super, tady ty malé věci, ty malé akce, trvá to jenom 3 hodinky, je to od 3 do 6. Ale prostě pro tu komunitu na té vesnici si myslím, že to je hrozně důležité. A třeba když jsem byla já malá, v Adamovém věku i starší, i hodně starší, tak nic takového tady nebývalo. Tady vždycky bývaly takové ty hlavní akce, jako bylo kácení máje, vítání jara, karneval. Tady ty hlavní takové akce, které myslím, že všichni známe, ale opravdu poslední snad 3-4 roky mně přijde, že každých pár týdnů se tady něco koná v parku a je to hrozně hezké a myslím si, že to je dobře, protože ti lidi se můžou zapojit. Teď tady byl nedávno pohádkový park, tak jsme tam s Adámkem a Polem byli, kdy tam byly převlečené děti za strašidla a Adámek musel vykonávat různé úkoly, za to dostal potom obrázek nebo něco dobrého. Teď se ty děti mají na co tady těšit, si myslím, protože opravdu každou chvilku tady něco je. Si udělám to kafe, abych se zahřála a půjdeme s Adámkem na zahrádku. Větřík, víš, aby tě neofouklo. Tak, když to zapnu, jo. Tak se oboj šup, já už jdu, já už mám tu botu a už půjdu na zahrádku. Mám baterii papuči. Ne, papuče si nebudu dávat. Aby mě byla zima na nožky už. Je posekaný. No je krásně posekaný, děda včera sekl přece. Voní nebo nevoní? Voní a krásně voní. Já si kafíčko dám tady na stoleček. Tak. Ty bagruješ uhlí? Je, opravdu. Bagruješ, tak bagruj. Vidíš to, jak ti to jde? Já jedu na uhlí. Jedeš na uhlí, tak jeď. Já musím nabagrovat kámen. Musíš nabagrovat kámen, ano. Všechno pořádně. Má zuby tady. Má tam zuby, má, no. Má tam zuby. Má tam zuby, aby mohl pěkně bagrovat. Tak bagruj. On má strašné drápy tady. Má strašné drápy. Jo. Mám to na B bagr. Aha, dobře, tak na B a vezeš. No, pojď mě to... Mám sedný na bagr. Já si mám sednout na bagr? Jo. Ale já spadnu. Mám to sedný. Dobře. A to je nálepka. To je nálepka, jo. To je nálepka. Tak. Nejde zastavila. Tak jak to mám teda udělat? Takto? Nejde mi to, podívej. Tak mi tam dej ten uhlík.
Inside. Tak. Já dám hezky uhlíky. Všecky uhlíky? Jo. Tak je tam, dej. Tak. Mám to tam, budu tam nasypat. Mám to tam nasypat zpátky do toho ohniště? Jo. Tak jo. Tak. On nejde jet. No nejde, protože já jsem velká na to. Super. Tak se mi to povedlo nakonec. Tak já jsem si tady přinesla lehátko a teď se hodlám tady uvelebit s Enigmou. Takže se budu tak trošku slunit. No, maminka se tady sedne, ty můžeš bagrovat. Ještě si donesu kafe. Tady tam budu klacovat. Tam... Mamko tam dej, mamka zapne tam. Já domku. No asi to nebude mít dlouhého trvání tady to čtení moje, že? Já to tam, Adamku, jinak neumím dát, jenom tak, jak jsem ti to dala. Dej si to tam, jak jsem ti to dala. Tak, jdeme číst, Deny. Tak zatímco já si čtu, tak Adamek se zabavil. Super. No, jeď. Zaparkoval jsi na kvítečka, tak jo, tak ještě další. Super. Ještě nám zbyla nějaká bramboračka, kterou jsem vařila včera. Tak jsme si za Adamkem dali a tak fakt nás to dobře prohřálo. No a jdu si udělat šalvějový čaj. Já musím říct, že šalvějový čaj mám spojený s polovou maminkou, protože úplně poprvé jsem ho vyzkoušela od ní a akorát, že ona teda si kupuje vždycky sypaný a má celou velkou pixlu doma. Dává šalvějový čaj na půl s černým čajem sypaným, zaleje to, nechá to vyluhovat a... Jademe. A potom přes sítko to přelívá, no a potom si každý už může lít do hrníčku. A teda podává se to s mlíkem, je to fakt dobré. Ono tím, jak je to smíchané s tím černým čajem, tak má to dobrou chuť. Doma bych si to neudělala, protože nemám sypaný černý čaj a normální šalvějový bych si nezalila jenom tak mlíkem. Ale ona ho opravdu umí tak dobře připravit, to půl na půl, že to chutná fakt moc dobře. Tak pokud byste měli někdy chuť vyzkoušet něco netradičního, tak zkuste, pokud máte sypaný čaj, šalvěj a černý čaj. Takže já si jdu udělat čaj a pak už se s Adamkem oblečeme a půjdeme teda na ten den hudby, nebo jak se tomu říká. Dneska se teda rozhodně zabalím do svetru. Já musím říct, že se nejlíp cítím v riflích s vysokým pasem. Po porodu, i když jako nemůžu říct, že bych měla nějak extra břicho nebo tak. Prostě si myslím, že to lichotí postavě, která není samý sval a jakoby to fakt tu postavu hezky formuje. Tak. Od určité doby, jakoby po tom porodu a především v době našich dní, které prožívám já teď, tak prostě se mě tak nafoukne vždycky to břicho. Teď jsem měla zkušenost 2 dny zpátky, kdy jsem potkala známého a ten se mě zeptal, když se na mě podíval, jestli jsem těhotná, tak jsem říkala, že nejsem těhotná. To je zase, jak už jsem vykládala o tom, jako jak se lidi ptají na to, že se těhotné, jak kdyby to bylo, jestli jdete koupit rohlíky, tak jsem si na to tak vzpomněla, že a máme to tady. A zasmála jsem se tomu, ale... Tak jako není to žádné ženské příjemné, když máte nafouklé břicho jako balón a víte o tom a pak za váma přijde někdo a řekne a nečekáte náhodou? A vy řeknete ne, nečekáme. A jenom jsem se přejedla a samozřejmě jako vysvětlovat, že mám před menzes, nikomu nebudu. No nikomu vám to tady říkám, ale myslím tak, jakoby to je prostě jiné, jo. No, takže jsem měla zase takovou jako zkušenost opět a znova. No, ale i to je důvod, proč mám ráda ty džíny s vysokým pasem, protože vám to stáhne i to břicho, které se vám třeba jako začíná vylézat a když je takto už docela chladno, nebo prostě začíná ten podzim, tak si myslím, že je to, že vás to hezky zahřeje. Já už jsem jak stará babička, ale fakt začínám praktikovat to, co mě vždycky bylo říkáno. Dej si pod ten svetr ještě tílko a pořádně si to zastrč a dej si na sebe ještě bundu a já nevím co, ať ti netáhne na kříže, tak už jsem taková i já. Takové velké děcko už to je. Jsi velké děcko? Jsi velký kluk? Jo. Jsi velký okár?
Ne, já jsem velký kluk. Jsi velký kluk, ty nejsi velký ogar? Jsem velký kluk. Nejsi ogar? Jsi ogar! Ogar, jsi ogar. Já mám tam svůj džusík. Džusík, tak pojď, dáme džusík. Zlobivé kluky, kteří křičí, tak dáme. Budeme dělat zlobivé kluky. Tak pořádně bubnuj. Tady máme, podívej. Máme hraju. Jo, ty hraješ tam. Podívej. Ty to otevřeme. Podívej se, ti ukážu, co je tady. Já můžu taky dát. Podívej. Ady, podívej. Tady je normálně postavený velký stan. A má to být planetárium. Tak mě zajímá, jak to bude vypadat uvnitř. Rychle letíme za dámkem domů, protože tam v parku je to planetárium. Je to velký takový nafouknutý jakoby stan. A tam se může jenom s rouškou. A mě to nenapadlo, že tam něco takového bude. Takže jsem sebou roušku do parku nebrala. A je to tam teda daleko lepší, než jsem očekávala. Fakt je to tam parádní. Tak naštěstí to máme jako kousíček, takže rychle pro roušku. A utíkáme zpátky, že? Tam do toho stanu. Zvědavá, jak to tam bude teda. Kdo to mohl tušit, že tam bude takový obrovský nafouknutý stan, takové planetárium. Rychle, rychle, ať nestrácíme čas. Tak roušku já mám přímo tady, takže ty nemáš rád, nemáš, no a děti tam nemusí, já jsem se dívala, děti nemusí. Ale maminka si vezme. Tak co si vezmu? Já si dám koláč. Hřiby v sádle. Co ještě? Ještě si vezmeme jeden tady ten. Mám to vezmi. Ty to nechceš? Tam koupat. Tak pojďme si sednout. Já tam. Tam je stoleček, pojďme ke stolečku, pojď. Já si vezmu džusík, pojď. Pojď, načekuj. Proč si to, tak. Dej to a máčky, tak toto máčky. Ne, dolů, takhle. No. A už ti to teče? Už to teče, tak to pořádně drž, Ady. Dobrý? Tak, výborně, no, to ti stačí, vypij to. A až to vypiješ, tak si přijdeš pro další, jo? Jo. Náš ten další, co? Musím se zeptat tu kávu, jak zkouším ten kávu. Já vám to uvahím. Takže tady máme takové občerstvení. Dostal džusík, tak pojdem si to spapat tady. Tak, máme tady parádní občerstvení, že domácí mošt jablečný, domácí upečené buchty, domácí upečené koláče, je to dobré, nějaká pomazánka, zkusím já. Tady je to planetárium, tady to je normálně. Jo, tak jdeme se bude na písničku, jdem. Tak my si tady vyrábíme hudební nástroj, tady ten, teďka. Vezmeme si, Adámku, dva stříbrné, nebo tady ty. Já vezmem stříbrnou. No, to nepotřebujeme, podívej se, my si tady dáme, jak to patří, počkej. Jo, to je z každé strany stejné. Tady to musíme přilepit teďka, tak. Musíme si sundat boty tady do toho planetária. Tak, takže zase vevnitř. Po jednom, jsou tam přesílka a na tu pravou, no rovně a pak na pravou stranu, aby jsme nechodili k tomu, co svítí, no? Tak jdeme tam. No, to je asi tak, dobrý. Pojďme. Maličku. Je, tak pojďme tady, tady pojď na křesílko. Sedni si tady, jo? Tak. Tak, tady je normálně takový stan, Ady.
Je, podívejte na to. Teda můžeme si odpočinout, no? Takové honu. Ne, bundu nebudem si. Pan říkal, že tam možná dáme nějakou pohádku, tak uvidíme. Dáme tam pohádku? Jo, uvidíme. Tak budeme pouštět pohádku. Pustíme pohádku o stromech, prý. Pustíme pohádku, která je o stromech, jo? To je taky do té třetí třídy. Do třetí třídy pro děti. Tak to uvidíme. Pustíme pohádku, která se jmenuje Život stromu. Život stromu, a kdy bude pohádka. Já jsem tady jako jediná dospěla. Jo, měl jsi se opřít jak holčička. Tak, jo, vy jsi potřebovala víc od země. Tak. Letíme. To je krásné, my letíme. Podívej. Letíme. Ale ne každá rostlina je strom, takže co je vlastně strom? Kde je ta naše jablko? Proč to tady já? Musím dělat ten úkol s tebou. My jsme venku z planetária, teda pán se rozhodl, že tam bude pouštět dětskou pohádku, protože tam byly samé děti, ale to bylo teda paráda, jak jste měli tu kopuli, tak vlastně to byl příběh Život stromu a dostali jste se dovnitř do listů, dovnitř do stromu, do kmene, jakoby do těch buněk, a tím, jak to byla ta kopule, tak jste si připadali, že jste opravdu uvnitř. No, fakt jsem nečekala, že něco takového tady bude, a měli jsme to tu pohádku na 20 minut, takže jako dlouho, a Adam to vydržel. Seděl tam, přestože jsme tam byli jako nejmladší z těch dětí zrovna v té skupince. Tak teď už se nám trošku ochladilo, už začíná být docela zima, měla jsem si vzít na sebe tu svoji pláštěnku. Ale musím říct, že fakt super, fakt strašně hezké to bylo, já jsem z toho víc nadšená ještě než Adam. No a samozřejmě, že jsme si skočili tady ještě na dětské hřiště, takže Adamek se tady ještě pohraje, svítí sluníčko, no ale už je fakt zima, už fakt je zima. 5:45. Jo, tak se sjeď. Super. A ty chceš gummy bear? A jo. Gummy bear se nikdy neodmítá, že? Tak si vezmi tady dva, jo? Dva gummy beary. Tak, jedna. Jsme si tam vyrobili teda tady ten hudební nástroj. Že? No, krásné. Si potom schováme do pokojička. Jsme zpátky doma, venku už pomalinku zapadá sluníčko a Adamek teda babičce a dědovi řekl o tom, jak letěl v tom planetáriu, a fakt mě se to strašně líbilo. Tak se mějte moc hezky a doufám, že jste si vlog užili. Pokud byste chtěli sledovat i jinde, tak můžete na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu, a uvidíme se spolu u příštího chlapského videa. Ahoj.